Ahoj, lidé dobří. Tady se mi dělá cibulka. Na tu cibulku přihodím 1, 2, 3 lžičky sladké papriky. Jedna, dvě, tři lžičky gulášového koření. Tak a teď honem rychle, než mi to začne hořknout, zaleju trochu vody. Trochu pepře. Trochu drceného kmínu. Moji oblíbenou sušenou zeleninku. Raz. Dva, tři, voda se už rychle odpařila, tak šup další kousek vody, trochu soli, trochu drceného, teda drceného, sušeného česneku, tři lžičky, tak a vyklopím na to brambory. Očištěné, pokrájené. Tak. To jsou brambory. Těma jsem to teď ochladila, ale nevadí, za chvilku to zase začne. Tak. Zase ještě přileju vodu, vidíte, už se to začíná vařit. Přileju vodu. Tak, přiklopím a uvařím brambory do měka. Počítám 15 až 20 minut. A určitě jste všichni poznali, že jsem se dala do toho dělat bramborovej neboli burst guláš. Tak, po 15 minutách brambory jsou hotové. Zase se nám voda odpařila, tak si přidáme, protože tady mám ještě tlustý párky nakrájený. Tak. A teď je musím s těma bramborama
pěkně prohřát. To je jak pro regiment vojáků, co jsem toho nadělala. Ale ono se to sní. Ono se to sní. Pozveme pár kamarádů a bude to pryč. Chuťově výborný. Neber si toho tolik, holka. Jaj. Majoránku přidávat nemusím, protože tu už obsahovalo to gulášové koření. A jak jsem tak ochutnala, tak i co si štiplavýho. Takže klukům by to chutnat mohlo. Oni rádi, když to štípe. Tak prohřeju ty párky, zahustím a máme hotovo. Tak, lidé dobří. A tady máme náš bramborový, neboli burtguláš. Zahustila jsem moukou rozkverlanou ve slané vodě a přidala jsem pro sebe celozrnný rohlík. Tak. Dobrou chuť!